A dalšími řečníky jsou dva skvělí herci, respektive herec a herečka, kteří si taky něco občansky myslí. Tomáš Hanák a Marta Isová. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže já mám vysoké pořadové číslo jako řečník, takže všechno už bylo řečeno. Byl jsem požádán o to, abych byl pozitivní, takže vám chci říct, že v produkci automobilů na jednoho obyvatele jsme na tom hodně, hodně dobře. Stejně tak v objemu skladovacích prostor na jednoho obyvatele České republiky jsme nejlepší v Evropě. Takže je důvod k národní hrdosti. Ale stejně musím říct, že bych cítil asi větší národní hrdost, kdyby v okamžiku, kdy vyplula na povrch aféra se základní školou plynárenská v Teplicích, kdybych zjistil, že čelní reprezentant naší země se tam okamžitě rozjel osobně, ne že pošle vzkaz po Twitteru. Rozjede se tam a uklidní učitele a třeba se vyfotí s těmi prvňáčky a já budu cítit národní hrdost na to, že tam vidím různobarevné prvňáčky a s nimi hlava mé země. To se ale nestane. A mrzí mě a vadí mi, že třeba předseda Senátu si nenajde toho prašivýho negra, kterýho 20 chrabrých bojovníků za čistou rasu v tramvaji zlikviduje a mě to prostě mrzí, když hlava státu to okomentuje slovy. K takovým věcem prostě čas od času dochází. My si připomínáme, jsem konfrontační, promiňte. My si připomínáme rok 39 a víme, že k takovým věcem skutečně dochází a že pak může dojít i k věcem, že z nádraží odjíždějí vlaky a tam je třeba 1200 studentů vysokých škol, směr Sachsenhausen, konečná stanice, prosíme, vystupte, anebo tam může být jenom 12 uprchlíků, anebo tam může být pár set tisíc Romů, anebo pár tisíc gejů a lesbiček a příští může být tahle ta zrska, anebo to bude invalida. Já to nevidím rád. Mně je 60, já už to pomalu balím, ale vy jste mladí. A chci říct, že když jsem si rekapituloval ty události poslední doby, tak jsem si říkal, že bych vás mohl roztleskat. A to třeba tím oslavným motem: kdo nepláče, není Čech. Kdo nepláče, není Čech. Kdo nepláče, není Čech. Dost. Nepláči. Ne ubrečencům. Vaby Daněk, který včera odjel na koni do věčných lovišť, tak má krásnou písničku, kde v refrénu je: nevadí, zase bude líp. Tak pojďme mu zkusit věřit, pozdravme ho, že zase bude líp. A že slova jako přátelství, otevřenost, upřímnost, obětavost, pomoci druhému, žádné předsudky, samozřejmě pravda a taky láska, to je to nejlepší na světě, že tady budou a že bez těchto věcí tady jenom prostě budeme přežívat a existovat a že smysl života se nedá měřit pouze vrchovatostí nákupních košíků. Díky. A na závěr mi dovolte vyjádřit touhu políbit nějakého slimáka nebo opici nebo nějakého přičmoudlíka nebo přičmoudlici nebo polopřičmoudlici, třeba polosyřanku. Pojď se.